Čau lidi, vítám vás tu já, Jirka. Jsme tu u dalšího videa, kde budeme ochutnávat takovýhle čínský nudle, že jsme dostali k nudle s gyrosem. Já to načnu. Doma jsem měl ještě velký vodek, proto pak skočím. Je u toho jakoby něco jako je chili, tak něco podobného. A je to takovýhle směs jakoby. A pak tady bylo ještě jedno. A to je jakoby takové něco jako bujon s něčím. A pak vevnitř jsou takovýhle nudle. Já je rozmačkám. To nějak vypadají rozmačkané. To nasypu do misky. To nasypu do misky. V té misce to vypadá nějak. Tohle auto si dostal tenkrát od Peti, ne? Od Strejdy. Od Ježíška. Takhle to nějak vypadá. Tak já to udělám takhle. A nahoru si hodí profesorovku, ať je to pálí. A dám si tam jakoby tohle, nevím, co to je přesně. A nasypu to do toho, jakoby vymačkám to do toho. Kdybyste slyšeli hlas mých rodičů, tak se nedivte, protože to zapomněl nějaký autičko, který objevila Segra, co jsem dostal od Ježíška. A tak já to takhle vymačkám. To balí. Pak je tady takový koření. Já ho načnu. Docela to balí. Já tam ty koření vysypu. Ano, vysypaný. Ještě si pro něco skočím. Čus lidi! Čus lidi! Čus lidi, jsem Anička Vranková. A pozor! Už jsem zpátky, mám tu feferonku. Tohle si ulomím. Ale vidíte, je sušená. Takže já odtrhnu to. Já si pro něco doběhnu. Já si ještě pro něco doběhnu. Jsem Anička Vranková. Přinesl jsem si pásek a nůž, bych feferonku mohl nakrájet. Já krájím na drobno. Takhle na drobno. A jsem takhle malý. Au! Takhle malý to by mělo být. Teď. To rozmáčkneme. Rozmačkám. Nasypu tam tu feferonku. A nasypeme to do té mističky. Nasypu tam feferonku. I takový ty malinký kousíčky. To smrdí.
Radši si skočím pro vodu. Čus lidi. Už vidíte, je to vařící voda, takže já to Nalejeme to do té misky. naliju to tam. Ups. A nechá se to tam uvařit. Už vařit. Zamíchám to. A minutku to necháte. Nechám 5 minut na to, aby to zbobtnalo. Mezitím toto uklidím. Si dáme, že to bacha. Au! Tady uklidím fašerunky. Čus lidi. Debile! Kdyby tam přišla moje segra do toho videa, což už byla, tak se nejdete, protože je debil. Tohle jsou tady zvuky. A musíme počkat, než to nabobtná. Už to trošku nabobtnalo. A jsou to 2 minuty, co to je tam. Možná pak přidám ještě trochu toho chili. Tam trošku toho chili. No, to by stačilo. Promíchám. Takhle. Jakoby, no, ještě chvíli počkáme. A můžeme to jakoby ochutnat, aby to šlo. Kdybyste se divili, kde mám ten tablet, tak je na podstavci, jakoby na drželku na tablet. Ale na mě to zkoušet nebudeš. Ne, nebudu. Zkoušet to sama sebe. Ještě 2 minutky počkám. Ne, tohle je poslední. A je to chili. Takhle je to chili. V tom, jakoby nasypaný. Já to ještě jdu trošku promíchat. No. A kdybyste chtěli vědět, kde se to kupuje, tak hodím to do popisku videa. A ještě chvilku počkáme, aby jsme to mohli ochutnat. Ještě chvilku. Tak 3 minuty, 4 sekundy, no. Můžeme to jít ochutnat. Nevím, když v tom jsou feferonky. Ty feferonky v tom působí děsivě. Ale já to nějak zkusím dát. Kdybyste se divili, co je teď cinko, tak já tu mám půl litru na pití. Takhle danej. A já to jdu teda zkusit. Jestli mě budu pálit trošku, to chyba. A já vás úplně nakloním na sebe, jak takhle. Tam nevidím na hlavu. Pojď mi to držet. Debil. No, takže tady můžete vidět akorát tak moji hlavu. Tak si sednu takhle. Tady to mám. Tak doufám, že mi to nějak povedlo.
skočit, já se pro něco skočím. Přinesem si chleba, abych jako tu chuť toho chili zaměstkoval. A ten chleba je jako by takhle ukrojený. Zkusíme to dál. Trošku na čiláku. Aby byl dokáže plyn. Je to zatím to nejpálivější jídlo, co jsem kdy jedl. A jako bacha, to jsem se namyslel sám. Takže to je jako hodně. K tomuhle videu to bude asi všechno a čus lidi!